Takže čau lidi, my jsme Retard Videos a tohle je Tommy. Jelikož Tommy nebyl zobrazený na našem videu, tak teďko budeš hrát samostatně, abyste měli důkaz, že Tommy papá. Promiňte, že jsi takhle culý na kameru, vypadá jako miminko. Tak nevadí, máme tady ty Jelly Beans a Tommy mu teďka nějakou náhodně vylosujeme. A jsou zrovna dvě slepené. Fuj, tak mu dáme jenom tu zelenou. To vypadá chutně, ano, určitě. Tak, Tommy? Na. Dostaneš 3 dohromady. 3, 2, 1. Super. Tak další losujeme. A to je buď ušní maz nebo citron. To si pochutná. Bude to určitě. Ach jo. Citron. Dejte mi, chceme ušní maz do komentářů. Světle modrá. Buď zkažená zubní pasta nebo borůvky. Pasta? Jo? To jsem měl tak. Takže Tommy už měl 3. Tommy se teď rozlouší. Takže tohle je konec. My doufáme, že se vám video líbilo, neboli bonusové video, neboli střih z videa. Dejte like, komentář, odběr a čau. Čau. A dislike. Jo, tak ty si zasloužíš teda Jelly Beans. Mami, na výšku. A žvíkej. Žvíkej. Mňam, že?